Ptačí chřipka se poprvé přenesla na člověka v Hongkongu už v roce 1997. V mezinárodním měřítku se ale rozšířila právě v letních měsících roku 2004. Vir ptačí chřipky byl označen H5N1. 1. května 2004 vstoupila Česká republika do Evropské unie. Jednalo se do té doby o největší rozšíření Evropské unie a přistoupili dále Slovensko, Slovinsko, Polsko, Maďarsko, Malta, Litva, Lotyšsko, Estonsko a Kypr. 1. února se během přestávky Super Bowlu odehrálo kontroverzní vystoupení Janet Jacksonové a Justina Timberlakea, během kterého Jacksonové vykouklo nahé ňadro. Oh, wow. Cena průměrného pražského bytu se v roce 2004 pohybovala okolo 31 tisíc korun za metr čtverečný. Dnes je to 85 559 korun. Kino Světozor je s vámi už od roku 2004.